Tak zdravím, já už tady mám na rozhovor pana Zdeňka Ledvinu. Čau, Zdeňko. Ahoj. No, on nám řekne trochu víc o MMA Golf Fitness, takový docela drsný spojení. Tak o co jde? Tak to drsný spojení, ono tak možná jako vychází z historie toho, že MMA je nejtvrdší bojový sport, ale na druhou stranu to, co my jsme teď vlastně tady měli možnost prezentovat a ukázat na našem panu řediteli, tak je to, že MMA je nejkomplexnější vůbec tréninkový systém, který se dá zakomponovat vlastně pro jakýkoliv sport. Zrovna dneska jsme teda vybrali pro golfisty a to z toho důvodu, že golf je jako jeden z mála sportů, kde vznikají zranění, která prostě jsou díky tomu, že to je jednostranný sport a je tam mraky disbalancí, které vznikají na základě těch jednostranných švihů. Takže golfista musí mít fyzičku, není to jen procházka po trávničku? Přesně tak, ono to je zažitý, tak jakože že golfista je prostě rekreát, ale ono od té doby, co tady vlastně v Čechách začalo, tak to prošlo nějakým vývojem, stejně tak jako ve světě, my jsme se k tomu konečně přiblížili, že golfista by zvládl být těch 18 jamek, tak musí mít výbornou kondici směrem k tomu, že golf se nehraje na první, druhý, devátý jamce, ale golf se hraje vlastně až v té poslední části, kdy rozhoduje to, jak fyzicky vlastně vybavený golfista je. A kolik je to kilometrů na těch 18 jamek? Je to tak zhruba od 5 až třeba po 7 kilometrů, ale to bereme jenom to, co se jde od odpaliště jamce. Když golfista neumí hrát golf tak, jak by měl, tak si xkrát zajde do lesa. Takže jak jsi má na 20 ne, ale dejme tomu ten dvojnásobek je určitě možný. A jak dlouho už je to v Česku tady ten sport? Nebo tady to spojení? To spojení? Tak to spojení čistě toho MMA je tady krátce. Já bych řekl, že tak možná rok. To spojení bojové sporty, což do toho zahrnuje tajský box a box, tak 2-3 roky. Jenom. A to už je tak je to krátce. Ono nejde říct, že dobří, ale spíš jsme asi tak možná jako jediní na trhu, kdo přichází s tím, že ten golf není jenom o tom, že si rekreačně i ten profesionální golfista bude zapinkat, ale aby to mělo tu úroveň. De facto už i profesionálové přišli na to, že pokud chtějí hrát golf, tak aby si vydělali peníze, tak musí být nejen vlastně zdatní, co se týká švihu a samotné hlavy, ale i té fyzické kondice. A jak to tak trvá, když ten golfista jakoby žije s tím MMA a když to začne fungovat, MMA v tom golfu? Ono tam, já musím říct, že ve chvíli, kdy se baví o profesionální golfisté, tak ten předpoklad je takový, že dostat se na profesionální úroveň golfu znamená nějakým způsobem mít zažitou koordinaci pohybu, takže v tu chvíli je snažší proniknout do toho MMA. Takže třeba i baletní Já si myslím, že ano. Tam spíš je potom problém, nebo problém spíš. To, co odlišuje toho golfistu průměrného od toho skvělého, je, že ten skvělý golfista má cit na míč a dokáže prostě číst tu horu, číst ten trávník a parovat. Dobře, tak děkuji moc a pokud sám jste děkuji. Budu se těšit. Já taky. Tak ahoj. Čau. Tak já už tady mám Honzu Havíka, který dal pěkně do těla našemu Ondrovi. Honzi, tak jak mu to šlo? No, na mě začátku takový pomalejší rozjezd, protože nevěděl, co čeká. Ale netrval dlouho a probudila se v němu vše bojovníka, která je asi přímá. To bylo vidět i z komentářů tady, fanící. No a když postupně pochopil, jak má dělat tu fyzické mahry, tak jsem kolikrát byl překvapený, jak mě zmáčknul. Myslíš, že budeš vymadřený? Otázka mě zaskočila. Můžeme si to říct, pak už na vysílání, já si myslím, že určitě. Jo, tak to zkontrolujeme. A to ještě jsem se chtěla zeptat, kdyby teda Ondra poctivě chodil, dejme tomu, dvakrát týdně tady na tyhle hodiny, za jak by mohl být golfista? Jo, já se za jakou by mohl být golfista. No to taky, ale tak on má i golfistický takový předpoklad. Jo, on má právě předpoklady asi na všechno, takže my jsme měli určitě více sportu. Nicméně, co se týče golfu, tak první ráno trefil na poprvé,
A není to předem takovýto štěstí začátečníka? To by se vidělo právě na ty trávy. Jo, takhle, takže musíme si mít trávy. Já si myslím, že bychom měli udělat další díl. Třeba běhat do kopce, pak vylez třeba na nějaký strom a pak běžel odpalo. Tak to zažijeme, to je výborný nápad, necháme Ondru obsat po kopci. Vyloženě vyhovuje, že jak jsme zjistili, nějaká fyzická zátěž a pak, že jde pále. No a v kombinaci s tím bohovým umělím by třeba mohl přijít do nějakého resortu, kde nemá členství a oni by se ho pokoušeli vyhodit, on by jim dal pár kopů nebo úderů, že jo? Jo, v golfu? No, samozřejmě, a pak by si tam šel hrát, protože už by ho nikdo neohrozil. A protože to nesmí natrénovat, tak by to přišlo. A bojovník, jak mu to jde, Ondra bojovník, on je takový jako menší, no, že pár trošičku, ale mě to přijde, že to tak jako, že tou snahou to dotáhl. Přesně tak, on se to postupně rozdál, no a pak kdybychom pokračovali dál, tak bych se musel na sebe dát určitě chrániče, anebo by musel začít bouchat do zdeny, protože ten je větší občas. No. Hele, ty, a teďka ještě bych se chtěla zeptat, když teda fakt makáš, ale to na tebe vidět, funguje to na holky? Já radši bych se o tom do televize nevyjadřoval. MMA Call Fitness vás to naučí.